Symbolem letošních Incia Vánoc bylo motto "Táhneme za jeden provaz". A my jsme na něm udělali uzel, abyste v tom roce 2024 nezapomněli být zdraví, šťastní, veselí, nadšení, úspěšní, odvážní, se svými blízkými, učenliví, milující a milovaní. A ještě spoustu dalšího. To je i mé přání. Buďte takový, jak si chcete být. Přejte si samé hezké a dobré věci, protože oni se vám takto vrátí a splní. Věřím, že to, že táhneme za jeden provaz, nebude jen prázdným motem, ale naplní se ve skutečnosti. A rok 2024 pro vás bude o navazování nových, ale i udržování stávajících vztahů, jak pracovních, rodinných, tak i přátelských. Držte tedy rok 2024 ve svých rukou. A pro jistotu, kdybyste měli tušení, že na to někdy v průběhu roku zapomenete, tak si udělejte uzel, třeba na kapesníku. Přeji vám všem krásný rok, nejen za mě osobně, ale i za všechny Fincia. Mějte se skvěle.